Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Vážení televizní diváci, přátelé sportu, děkuji za vaši přízeň. Dnes jsme vyhráli 42-12 v semifinále nad týmem RC Dragon Brno a jdeme do finále. Takže se uvidíme za dva týdny od 11 pod Strahovem na Tatře. Ano, budeme tam. Každé výzvě se postavím, už není proč se bát. O své místo pod sluncem se musí bojovat. Pojď se mnou, ty šanci máš, se máme před sebou. Prolomíme každou hráz, tak buď mou posilou. Ty vole, nikdo mě nedostane, nikdo!